I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Do toho vlogu. Týden s týdnem se sešel a já ho vlastně tvořím tentokrát od nejnovějšího k nejstaršímu příspěvku. Protože proč ne? I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Jako linka, která protíná celý tento vlog, je téma silné ženy. Protože já jsem si přečetla knížku o Astrid Lindgrenové a kterou teda vřelo doporučuji. Tak jsem měla právě potřebu v jednom tom příspěvku v tomto vlogu vyjádřit, co si myslím o silných ženách. Jak si vyznačuji, že prostě silná ženská má většinou za sebou silný příběh a možná i pohnutý život, ale hlavně nepřemýšlí o těch věcech prvoplánově, není to zlá ženská, silná ženská, prostě to má odmakaný dost hodně. Takový ty ženy, které se prezentují jakože úspěšný a cpou to do vás jako pod tlakem, tak to nejsou silný ženský, to jsou krávy. To je moje zkušenost, moje jako fakt zkušenost životní. Takovým ženským já nikdy nevěřím. Prostě silný ženy nepotřebují, aby o nich bylo slyšet. Tam se to stane prostě automaticky, anebo se o nich v životě nikdo nedoví. Prostě strašně silný i v tom, jak si dokázali v tom životě poradit. A mě na tom příběhu dojmilo hrozně i to, jak prostě, když mám odrostou ty děti a vlastně Astrid zemřel manžel a pak zůstanete sami, že taky je to jako nová životní etapa, ve které se musíte naučit si najít ten svůj směr a cestu a zůstat stále silný, protože nechcete zanevřít, že jo. Tak mě to jako dojalo místě, jak si říkám, jo, ono to taky je jako chvilku, před chvilkou jsem nesla synovi dudlíka, najednou prostě moje 16, jo. Tak to bylo moc hezký, fakt doporučuji. No a pak je tu další věc, o které já vlastně jako nechci nebo nemůžu mluvit, protože bych ještě udělala fakt vyloženě účet bezvrchního, ale normálně trošku mi bouchly saze, co se týká jakoby mých knih a nějak jsem se rozhodla vymyslet si radikální a zásadní plán B. Ale jak jsem říkala, tenhle rok se já mám pauzu od psaní, chci se to všechno v klidu dořešit a taky se chci nechat inspirovat. Takže to bude intenzivní v tomhle ohledu, ale já jsem říkala, na začátku tohoto roku nebo ke konci tohoto roku v jednom vlogu, že se chci za svýma věcma, za svýma knihama víc stát. Tak ji udělám. Prostě se o ní trošku poperu a uvidím. Jako buď to půjde, nebo to nepůjde. A já nechci tady fakt teďko být konkrétní a ani nechci, aby to vyznělo, že jsem jako hrozně moc nahnívaná. Nejsem, ale je čas na velkou změnu. A když se rozhodnu, tak si myslím, že to vypadá i na plán C, kdyby ten B nevyšel. Ale myslím si, o tom to je, ať už je to jaký věc, protože vždycky to nějaký bude a kolikrát vlastně díky bohu, že byly věci, které se mi nesplnily tak, jak jsem chtěla. Fakt díky bohu. Ale je to o tom jako nevzdávat to, protože životy nás všech se mění a čím jsme starší, tím každý víc už jako víme, co chceme a já jako i chápu prostě rozhodnutí některých lidí. Naprosto ho respektuju a chci ale na druhé straně by respektoval někdo i to rozhodnutí mé. A čekala jsem to, že k tomu jednou dojde, protože nic netrvá věčně. Žádný spolupráce, ani žádný přátelství, nějaký možná jo, ale prostě málo co trvá jako od vašeho narození do vaší smrti, jako že se na tom nic nezmění, že i my se měníme. A já jsem ráda, že se měním, protože mě to dělá rozhodně silnější. Mí pes se nudí zase. Tak jo, já to nebudu prodlužovat a pojďme to přetočit na to, co jsem natočila předtím. Čau. Já jsem se konečně dočkala vydání knihy o Astrid Lindgrenové. A čtu. A je to super. Silný příběh silné ženy. Mě to vlastně inspirovalo k tomu si konečně sednout. Mám co si na srdci. Čím jsem starší, tím víc zjišťuju, že když jste silná, silná jak silnice, že je to opravdu jako náročný. Silné ženy to nemají jednoduché. To je to, co tím chci vyjádřit. Ono je to obecně tak, že když je člověk silný, úspěšný, má nějakou takovou jako energii, která lidi přitahuje, má co nabídnout, chrlí ze sebe nápady, umí věci dotáhnout do konce a tak dále, tak typy žen mají často jako fakt jako náročný život a je za nimi většinou dost silný příběh. I můj příběh
samozřejmě v určitých ohledech jako velice silný. Někdy bylo hrozně těžký se s tím vším poprat, protože často jsem přemýšlela o tom, proč se mi to stalo a proč zrovna já. To jsou samozřejmě otázky naprosto zbytečné, to víme. A důležitější je se k tomu nějakým způsobem postavit a říct si prostě takhle to je, nechci to zdát. Podat sobě prostě tu pomocnou ruku. Co mě mrzí a co mě opravdu asi nikdy mrzet nepřestane, je to, že prostě to silný ženy nejčastěji odskáčou za ty slabý ženy. A obecně ve společnosti to tak platí, že nejčastěji ta společnost glorifikuje ty slabý jedince. A na ty silný se zapomíná. Tím, že silná žena kolikrát dělá věci, které nikdo neocení a stávají se z toho takový ty neviditelný práce. A to okolí si tak jako zvykne na to, že děláte tolik věcí a jste výkonný a tak a berou to jako normální věc. A to mě hrozně hněte. To mě strašně hněte, že já vím, že je blbý očekávat to, že vás někdo pochválí, že se z vás někdo sedne na zadek a asi proto jsme my ženy silné v tom, že se na to umíme povznést a říci, tohle nemá cenu, že já jsem, vím, že to dělám dobře, můžu být spokojená sama. Vždycky nejvíc vadí, že vlastně slabí ženy, které mají spoustu mindráků, nejsou to dobrý ženský, jsou to zlý ženský, vlastně neustále útočí na ty silný a snaží se to okolí, nebo i tu danou ženu přesvědčit o tom, že je úplně nemožná, protože o to jim jde. A to jsou všechno věci, kterými jsem si už prošla a které jsou tak jako za mnou a vím, že to tak může být. A kdykoliv potkám nějakou ženu, která se prezentuje strašně jako úspěšně a cpe to do vás, jako když krmíte tu husu těma šiškama, tak se mi rozsvítí červená kontrolka a říkám si, a tohle není dobrá ženská. Silný ženy nemají potřebu se nějak přehnaně prezentovat, cpát to těm lidem, jako já jsem dobrá, já jsem dokázala tohleto. Silná žena si nejde pro ocenění, pro cenu. Silná žena prostě maká na sobě, maká na všem možný setku, jí nezbyde nic jiného, než ocenit sama sebe. Být silná ženská je i o tom nebát se říct některé věci jako od plic, což samozřejmě potom přináší vlnu různých negativních reakcí a může to být úplně jakoby rozbuškou pro to porušit nějaké vztahy. Ale musím říct, že já jsem se hodně dlouho bála vyjádřit se a hodně dlouho jsem se neuměla jako bránit. A jednoho dne už jako padla klec a řekla jsem si a dost. A protože jako takhle se mnou lidi můžou houpat, ale takhle už se mi z toho dělá špatně. A dala jsem několika lidem v životě několikrát šanci a když už po několikrát zjistíte, že tudy cesta nevede, tak prostě konec. Když je někdo toxický, někdo toxický a je mi úplně jedno, jestli bych si měla říct, ale teď je to bych asi neměla. Asi bych měla být poslušná. Ne. V tomhle jsem už silná dost na to, že tohle to prostě dělat nebudu. Naučila jsem se prostě opouštět určitý typy lidí, kterým na mě vlastně ve výsledku stejně vůbec nezáleží, protože pro ně je důležitý a pokud se na ty věci videa dívají, tak se dívají spíš proto, jestli jsem náhodou nepřibral. Tohle je hrozně důležitý být silná a nebát se v tom uhlídat si prostě vlastní prostor, protože nikdo jiný to za mě neudělá. A je to nepříjemný, ale když se to naučíte, tak zjistíte, že vlastně je to vždycky krok kupředu. Jenom taková odbočka ještě k té Astrid. Tam je prostě scéna, kdy ona jde s tím synem do obchodu s knoflíky. A mě se najednou vybavilo z dětství taková ta vůně knoflíků, že si babička měla, nevím, krabici plnou knoflíků, že byla běžná věc, že se tenkrát hodně šilo a měli jste prostě knoflíky, abyste si mohli na to oblečení to přišít. Ale já si pamatuju, než se vybavila ta specifická vůně knoflíků a bylo to hrozně jaký nostalgický. Tím, že ten příběh Astrid začíná v roce 1929 a jak ten svět byl offline, tak najednou cítíte prostě i tu farmu, i každý lísteček, že vlastně kdykoliv mám volno a chvilku pro sebe, tak vím, že tohle je nejvíc, co mě přitahuje, ta vůně těch obyčejných věcí, ta vůně přírody. Tím, že vlastně my máme možnost vidět ten svět celý online a můžete se podívat kamkoliv přes online kameru, tak já mám vlastně pocit, že jsem tak přehlcená, že jsou věci, které já vůbec ani nechci vidět. Já vnímám takový ty okamžiky a malý věci, které ve výsledku ve vás zanechají velký dojem. Tak to byl takový, jenom takový moment, kdy jsem si říkal, tohle jsou věci, na které záleží a které ve výsledku vás posunou daleko víc. Dneska je tak nádherný den a jsem vyrazila na krátkou procházku se psem a je mi jako dobře. Což takhle nebylo před pár dny úplně. Důležitý je, kam se to posunulo.
než to, jak bylo v daný moment a tak. A přemýšlela jsem, jako, že ten leden únor byl takový divný a lidi už jako to nazývají, že to je jarní únor. Já si říkám, já nevím, jako v lednu jarní únor. Ale něco bylo špatně. Já jsem to zvládla vlastně, jak nejlíp jsem mohla. Prostě odpracovala jsem si nějaké věci, ze kterých mám radost a nějak jsem si to udržela. Ten svůj směr a tak. A vlastně určitě mi nějaká energie zbyla i pro ty náročnější dny, protože jsem si měla kam sáhnout, nějaké rezervy. Jsem hrozně ráda, že ze mě odešly takový ty pocity jak žiletky a že je mi líp. A mám to vždycky tak, jako je něco přijde, něco odejde a je to takový normální. Ale vlastně chtěla jsem tenhle ten vlog pojmout jako obráceně, že jsem vlastně závěrem vložím to, co jsem natočila před 5 dny. Moje únava pokračuje, všechno mě hrozně bolí a už toho začíná mít dost. Já hrozně štve. Myslím, že tomu jde přímo úměrně moje nálada. Jsem ráda, že se vykopu každý den a jdu se projít. Pokud nedokážeme ovládnout své myšlenky, nálady, tak nad nima nemůžeme zvítězit, respektive nezvítězíme nad ničím v životě, pokud nejsme schopni ovládnout sami sebe. A toho se držím vždycky, když je mi takhle jako, že chybí mi slunce, nechci jaro. Za náma je to ještě takový neutěšený, já jsem vyšla na svou oblíbenou stezku do lesa a tady probíhají nějaký stavební práce. Já jsem svýho času, ještě když jsem fakt jako aktivně blogovala, měla svůj blog jako platformu, kde jsem fakt sdílela úplně všechno, co mi prolítlo hlavou. Protože jsem se toho jako nebála, bylo to v tomhle tom ohledu takový kontroverzní, ale někdy to už bylo jako stěžování, někdy už to bylo možná přes čáru a pak se člověk jako díval nějaký reakci, že jo. A to vás naštve ještě více. A vlastně jsem postupem leto tady toho upustila a hodně jsem se v tomto stáhla, v tom jako říkat věci na plnou hubu takhle veřejně, protože jsem se naučila si to zpracovat někde jinde, protože ono je to ve výsledku pořád jak ohraná deska, jo. A mě už to jako přestalo bavit. A i vlastně, když jsem začala vlogovat, tak ty vlogy byly zpočátku kolikrát takový, že jsem jich mluvila pomalu, nemělo to jako hlavu ani patu. Vlastně jsem ani nevěděla, co chci říct a hrozně jsem se dívala, že to nemá jako moc zhlédnutí, protože mě to nikoho nezajímá. A já myslím, že lidi chtějí koukat na vlogy nebo číst nějaký blogy, články pro to, aby jim to něco přineslo. Ideálně, kdyby je to fakt ještě pobavilo. A koho, jako kdo si chce číst o tom, že si někdo stěžuje. Já vím, že někdy to máme těžký a je dobrý si nazdílet ty pocity a kolikrát to jako pomůže lidem říct si Ježíš Maria. Teď je to vlastně všude stejný, ale já jsem se naučila právě odkládat ty problémy v té přírodě, protože nejenom, že si občas jako promluvím nahlas nebo si něco okomentuju a vlastně nechávám postupně každým krokem za sebou něco, co jako ze sebe chci dostat. A fajn v tom je, že ta příroda tu reakci vám žádnou k tomu nedá. Nějak to neokomentuje, nikdo vás neodsoudí v té přírodě, v té samotě, to je hrozně jako fajn, že tam si to musím schroustat sama, maximálně můžu být naštvaná sama za sebe, že se tím zabývám něčím třeba tak dlouho. A je to teda daleko lepší, musím říct, no to je zase poznatek roku, ale jsem ráda, že jsem se naučila pracovat se svým vztekem nebo nějakou zlobou, nebo se tolik takhle nezlobit na ten svět, to je hrozný posun u mě, protože já jsem v tomhle byla jako mistr světa amuleta. Vnitřní zloba byla moje velký téma. A nevím, buď se z toho člověk vypsal nebo vykecal, tak jsem ráda, že už je to jiné, že když jdu ven, tak fakt to beru, takže si jdu vyčistit hlavu a jdu si vlastně jakoby zasportovat. Opakování matka moudrosti, pokud člověk nezvítězí nad vlastní hlavou, nezvítězí v životě nikdy nad ničím a v ničem. Můj pes se nudí. Teď mě napadlo, aby to nevyznělo, že se jako bojím něco veřejně říkat, že mě v tom někdo brání, to ne. Já jenom jsem prostě přestala sdílet takový ty myšlenky, které jsou jak žiletky a zaříznou se vám do mozku a do srdce. Protože myšlenky umí být jak žiletky, ale já prostě už nechci některé věci říkat. A stejně i tak toho říkám dost. Ono spíš jde o to, že takovýhle myšlenek hodně ubylo. A proto už nemám takovou akutní potřebu to někam jako dávat ven. A pomohly mi k tomu strašně knihy, které jsem napsala. Knihy jsou nejlepší vynález lidstva. I myšlenky, ale nesmí být jak žiletky. Když je mor potáho, chytáme se za hlavou,
zalitý polovu. Počuj ty, jak žilet.